jak se tam píše, aby ve spolupráci s odborem BV zajistili prověření z hlediska zákonných předpisů, tak bych tam doplnil prověření a úpravu, protože prověřit může říct jakoby, pak řekne, je to správně, není správně, ale pro mě je důležitý i tu úpravu, aby tam třeba vymazal to, co je. Ano, aby nebyly zveřejňovány osobní údaje, jejich zveřejnění je zakázáno. Jasný, ale prověření pro mě znamená prostě, že je to pořád, není pořádku, ještě bych tam dal tu prověření a úpravu, navrhuju. Můžeme. Jinak podporu. Další doplňová diskuze. Pokud nebude změna, tak budeme prosím pro. 1, 2, 3, 4. Jak to je? Tak kdo máte ruce pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a pan Lučecký taky. 8. Tak. Kdo je proti? Kdo se zdržel hlasování? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Děkuji, konstatuji, že návrh. Já se omlouvám, jenom bych chtěl ještě jenom ty ruce, abych mohl říct ty jména. Jo, pan Sedláček, pan Firman, pan Černovský, pan Veška, pan Grigor a pan Posval. A jenom se chci zeptat, předpokládám teda, že jsme ale hlasovali i o finančním výboru. Jo, děkuji. Tak, a pak se ještě jenom zeptám, a to je jenom technická věc, když jsme k tomu si schválili, já si totiž nevedu Honzo moc dobře představit to, co si řekl, protože až tam pak se něco vyškrtne, tak aby zase jako nebyla kritika ze strany výboru, že to tam mělo být, já se neumím představit, jak to formálně bude fungovat. Jako když dostávají prostě lidi, já nevím, já si to představuji tak, jako když dostávají lidi na 106, prostě informace, to tam je začerným, takže prostě... Protože samozřejmě to, já jsem samozřejmě předpokládám, že se tam budou zveřejňovat ty zápisy, které vedou zastupitelstvo. Když tomu nemám, jde dál. Já mám návrh na změnu programu. Vzhledem k tomu, že čtvrt na 11 navrhuji projednat bod 5, 6, 7, 8 a 9, které jsou tam rozhodnutí o něčem zásadním a potom ukončit zasedání a nechat to na příště. My už to máme posledně přeložený. To je můj návrh. Tak, kdo prosím pro tento návrh? To je T-Mobile, potom je kupní smlouva Wittnerová, dodatek na ty kanalizace a hřiště a výherní hrací přístroje. A pak už konec, já tady nechci být přes půlnoc. Takhle do rána, takhle. Jo, já nechci, beru váš názor, dovolím si říct, ale prostě zase nechci probírat body, které byly v listopadu, taky probírat někdy v únoru nebo v březnu nebo kdy je další listopad. Já to dávám na diskuzi, to nemohu. Kdo je pro tento návrh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Neprošlo. Děkuji a pokračujeme. Bod 2. Takže já můžu? Já myslím, že to bude relativně jako jednodušší, protože jsme s panem starostou o tom víceméně trošku diskutovali v pondělí. Takže prosím vás, vyšlo to především teď z jedné záležitosti, kdy jsme šetřili už stížnost jako jednoho občana a tam se ukázalo, že s tou schránkou to není tak nějak úplně zcela v pořádku, že to je jako bez pravidel. A myslím si, že bychom se měli rozhodnout pro to, jestli v jedné variantě, jestli tu schránku bez jakéhokoliv teda konceptu vyřizování zrušit, a nebo případně zajistit teda nějaký konkrétní systém vyřizování občanů touto formou nějakých stanovených pravidel. Kde sám pan starosta se přiznal k tomu, že je to samozřejmě ty stránky dost složitý, navíc tam za poslední dobu je víceméně 2 rozumní dotazy. Ne, takhle, já neříkám, že jsou rozumní. No tak 2 dotazy. 2 podepsaný, na kterých se dá reagovat. Protože když to tam máte anonymně, tak jako ono to k ničemu není. A
původně my jsme to totiž zamýšleli jako schránku, kde lidi můžou zahodit, když najdou, a nechce se jim na město, já nevím, nechce si, tak tam dát prostě občanky a takové věci. Ale je fakt, že poslední dobou to jako z mého pohledu tam nikdo jako ani se tam nic neobjevuje, když lidi nám v celku dobře vyčítají, že tam není tužka a papír, když ji tam dáme, druhý den je pryč, prostě si ji někdo odnese. A jako moc jako nějaká komunikace to nefunguje z mého pohledu. Že by mělo zůstat komunikace prostě klasická přes podatelnu a tím je to nejjednodušší. Ví se i komu to jde ten spis, kdo to má vyřizovat, co jaký lhůta. Takže se domníváme my, co to předkládáme, tak jsme pro tu variantu teda 1. To je stránku zrušit. Takže prosím pro. No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kdo je proti? 1, já se omlouvám. Já to mám dneska jak. Můžu ještě ty ruce předtím, abychom říct jména. Pan Eliška, pan Grigor, pan Oswald, pan Sedláček. Tak. A Ondra, tak pak mi to nebude. Ještě jenom poprosím ty ruce, kdo byl pro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, děkuji, jména jsem řekl. Kdo je proti, byl 1, pan Kotička, kdo se zdržel. 1, 2, 3, Bod číslo 3. Bod číslo 3 je zajištění pravidelné informovanosti o jednání vedeným starostou a členy rady města. Podívejte, nejen za celý volební období, ale i za rok je spoustu jednání, který provádí jak starosta, jeho zástupce, tak i členové rady, pokud jsou jednání pověření. A neexistuje o tom jediný zápis o jednání a kdo má nějakou praxi z nějaký fabriky nebo z něčeho takového, tak je o každém jednání se dělá zápis a minimálně záznam. My se bavíme o domově důchodců, bavíme se o reklamacích na investice, bavíme se o služebních cestách na osvětlení města, ale víme taky, že bankomat, poštovní spořitelny nebo Československé obchodní banky, který byl v Penny, tak by měl být DPSC, alespoň podle informací z banky, tak ten bankomat je připravený k instalaci už 4 měsíce a město doposavad nedotáhlo do nějakého rozumného konce nájemní smlouvu. Protože banka měla nepřípustný požadavky. Dobře, tak nám řekněte, banka má takový požadavky, tady mám zápis a co vy na to a můžeme se o tom bavit. Ale já jsem v jednání s bankou nevedl. Prosím vás, to já nevím. Odbor správy nějaký který má na starosti nájemní smlouvu. Do rady města přišla nájemní smlouva, od té si přečtete, že nájemní smlouva, když si podíváte do rady města, tak jsme ji odmítli v první fázi a odbor správy majetku nadále vyjednává o smluvních podmínkách a zase to přijde. U příkladu tohle já jsem nevedl, ale jestliže po vás banka chce, že prostě nesmyslný požadavky, které nemůžete zajistit, no tak ani nekejmete. Takže když víte, jak to vypadá, DPSC už tam jednou bankomat byl a když tam chce nějaký požadavky na bezpečnost, který my nejsme schopni splnit, tak nemůže jako takovou smlouvu podepsat. Ale třeba konkrétně jednání s bankou bankomatu nevedí. Nemám tušení, jaký ty požadavky DPSC, ale vím, že teda na tom Penny bezpečnostní třída byla spíš horší než lepší. Ale to je věc jiná. Dobře, čili může být, že třeba o bankomatu teda ta rada vůbec nejednala nebo odmítla jednat, dokud požadavky nebudou jiný. Ale bylo by dobrý, kdyby to zastupitelstvo o tom vědělo. Já k tomu řeknu za sebe jednu věc. Když někdo chodí jednat oficiálně městem, tak budeme dělat ze všech takových jednání zápisů. Protože já si myslím, že spousta lidí tady chodí jednat za město, nemá k tomu pověření a vytváří tak.
Druhá věc je ta, že špatně slyšel. no, prostě nevidím zápisy od ostatních, že by nejednali za město někde a taky takový zápisy nevidím. Kdokoliv se mě zeptáte v interpelaci, s tím jsem jednal, nebo požádáte o informaci, řekněte mi, když jsem vás odmítnul. Tohle pro mě znamená jedinou věc, že vás požádám o další peníze na člověka, který to bude psát. Já to psát nebudu. Nemám na to čas, mám jednání, neumím to zapsat tu chvíli, když mám s člověkem jednat. Dejte mi na to člověka, budete mít zápisy a záznamy. Nemám pak s tím problém. Starosta takhle by měly fungovat soukromí firmy, že by museli na všechno člověka a že by ten představený nedokázal nadiktovat sekretářce zápis. Nezlobte se, to teda by hodně brzy zkrachovalo. No to máte možná pravdu, ale tak jako pak se, jako já prostě říkám, co si o tom myslím a myslím si, že jsou věci, které ani nemůžou do takových věcí přijít. To tak je, protože něčemu podbíhají a nejsou se s nima. Kdykoliv jste se mě kdykoliv na co zeptal, odpověď jste mě dostali. Nebudu, za sebe říkám, pokud mi to zastupitelstvo uloží a raději já to dělat budu muset, ale nedovedu si to představit, jak to bude. To zápis je dvoustranná věc, kde obě dvě strany potvrzují svým podpisem dohodu učiněnou, anebo svá byť rozdílná stanoviska. A ten zápis je podkladem pro další jednání. Pokud neděláte zápisy, nezlobte se, tak na čem chcete pak stavět? To za půl roku se dohadujete s tím dodavatelem nebo s tím člověkem, že vy jste tehdy řekl tohle a chtěl jste tamhle to. Nedohaduju se, protože moje jednání nejsou toho typu. Pokud se ptáte na stavební jednání a na tyhle věci z těch samozřejmě zápisy existují a já mám svoje poznámky. A každý máme svoji organizaci práce. Já jsem k tomu své řekl, ale jsem vám co bych tomu řekl. No, tak já musím říct, že kontrolní výbor, respektive sedláček zastupitel, domnívám se, že i inženýr Gregor na svým návrhu trvají. O něm hlasoval, já vám ho nevymlouvám. Já jenom k tomu řeknu, že jsem pečlivě prohledával archiv města Lysá nad Labem, výběr, žádný záznamy třeba z vašich jednání jsem tam taky nenašel. To přece nesouvisí. Souvisí, protože se nám bude něco, co se k tomu chvíli vyhovuje. Samozřejmě to sám nedělal nikdy. No ale teď máme rok 2012, prostě tak jako jezdili barvní stroje, nejezdil elektromobily třeba taky, nevím. Já bych to chtěl jenom tak doplnit, aby jsme si řekli opravdu konkrétně, o co jde, a myslím, že se tím nemyslou, že se opravdu bude běžně dát nějaké jednání, ale přeci víte všichni, že třeba v rámci zastupitelstva je usnesení, je starostovi, uložen nějaký konkrétní úkol někde jednat, čili to se nemyslí o každém prostě jednání prkotině, že jedete na kraje, co tam řešit, ale jsou závažné věci, které se týkají třeba plnění akcí v rozpočtu, nebo vám opravdu boží přímo zastupitelstvo, no tak tam si myslím, že by nějaký záznamy nebo zápisy měly být, čili to není prostě rozsáhlá agenda. To jde opravdu jenom o tyhle ty závažné věci. A tam si myslím, že si nedokážu představit, že opravdu by ten představitel nebo ten pověřený radní nebo pověřený třeba zastupitel něco řešit, takže by nebyl záznam nebo zápis. To neuměl nadiktovat. Já se až divím, že se o tom vůbec bavíme, to by měla být naprostá samozřejmost. Když to berete z tohohle titulu, já tomu jenom řeknu, tak já bych to chápal v tom smyslu, že se možná hloupě, ale kdykoliv přijdu na jakýkoliv státní orgán, na kraj, na ministerstvo, kde jednáme, nikdy ani ta druhá strana ten zápis té věci nevyhodnocuje, takže asi taky nedělá. Ani zápisy, paní Chloupková, pak pan Horváth. Já jenom k tomu chci říct, když jsme se o tom už takhle bavili, když byl pan Sedláček místostarosta, byla to věc tenkrát jednání na kraji s domovy důchodců, nebo třeba samozřejmě, když jsou takovýhle jednání, tak asi ten zápis je fakt, že na kraji nejásali, ale prostě když jsme o to požádali, tak já říkám, já se nemůžu napsat sama, jo. Ale nemyslím si, že o každém opravdu těch lidí, kteří nám to hodně, prostě víme to, že to jsou prostě věci, které zastupitelé Pan Horváth. Pane Sedláčku, já bych se chtěl zeptat, jak jste byl starosta, tak vy jste tohleto dělal? Samo sebou. Jo? Jo. Já si myslím, že ne asi. No vy jste si můžete, co chcete, ale dělal. No.
Já si myslím, že ne. Máte k tomu ještě Myslíte si, můžete, co chcete. Tak nám přineste ty záznamy, ukázat, aby jsme věděli, jak to máme dělat. Ale pane magistře, vy jste teda žerte. Myslíte si, že doma mám archiv 20 let, co jsem byl? No to bude tady v městě. No tak to bude tady v městě, pokud to někdo nezlikvidoval, no. Jo, já to rozhodně chci říct. Podporuji to a i kdybych nepřednášel nějaký věcný argumenty, tak čím víc slyším nějaký takový argumenty typu prostě za pana Sedláčka se to nedělalo, nebo dělalo, nedělalo a proto jsme proti tomu, jakoby to tím chcete říct, tak čím víc slyším tyhle ty argumenty, tak tím víc ani nemusím nadnášet žádný obsahový a už jakoby vím, jak hlasovat, protože čím víc jakoby odpor proti tomu slyším, absurdní, jak pro toho jdou mít, jak se tomu říká argument prostě, nadnesete něco, aby se zautočili na tu osobu a vůbec se nevěnujete tý věci, jestli jste o tom neslyšeli. Ne, Tady dneska utočil pan Sedláček, jo, když ale jsme u toho. jo, a takže prostě tady máš ránu, tak já, tady jsme mi dali facku, já mám taky facku, nebo co vím, jak to chcete říct, pane Fajmone. Tak snad Ne, že my jsme si nezačítali. no, tak potom to tady teda asi je teda, no. Ale jinak prostě věcně, jako to je jenom důležitý, prostě na to je tam záznam. Jinak věcně k tomu prostě nedokážu si představit, že prostě by bylo nějaké jednání, jak tady správně kolegové řekli prostě ve firmě. Ještě externě, kdyby jenom ještě v rámci firmy se to děje, ale prostě ještě externě a nebyl o tom pořízený nějaký záznam. Tak jak si jako představujete nějakou kontrolovatelnost té veřejné zprávy toho, co děláte prostě? To, co tím, že dáme na konci interpelační nějaký dotaz, no tak prosím, to samozřejmě nikdo neupírá, že to je zodpovězený. Ale musíme se ptát teda na každou věc. Já nevím, o čem všem jste jednali, tak se po každý budeme ptát na každém konci zastupitelstva, o čem Rada města, respektive starosta jednali. A teď nám bude vypočítávat prostě 10-15 jednání, které máte v hlavě. Pro mě to není prostě argument, já se pořád tam technicky, já nedovedu rozlišit, a to se přiznám, co pro vás je ještě prkotina, jak tady bylo řečeno, co pro vás prkotina není, to je jedna věc. Jaká prkotina? Tady je někdo v usnesení řeč o prkotině? Ne, pan Gregor říkal, že nebudeme dělat zápisy o prkotinách. Kdo bude určovat, co je to prkotina? Máš tady usnesení, tam je nějaká řeč o prkotinách, nebo prostě jako, proč? Jako tady usnesení a proti tomu se ozvala kritika. Tak co je proti tomu? Je mi jasná ta náročnost jako osoby, ale ty si ty věci nepamatuješ, aby si potom nadiktoval sekretářce? Nebo někomu, kdo tam prostě... Přijď tam někdy na to jednání a já nevím, jak vám pak budu interpretovat, že přišla paní, která mi tam pláče, že tamhle ten je tohle. No ale je tady stížnost občanů, Marcelo, to tam je. A já si nedovedu představit, jak budu popisovat jako paní Šubetovou. Nebo máte to tu napsané, v případě stížnosti občanů. A jako to vám budu říkat, že Karel K. udělal tamhle, já to ne... Hele, nezlobte se na mě, to já fakt neumím. A vy mi tak řeknete, že jsem vám to popsal špatně. A to jsou přesně ty věci, jako nezlobte se na mě, ale stížnost občanů, když přijde Šubertová, která si stěžuje plebu a není tady z Lisí, je to vůbec imaginární jméno, vymyslel jsem si to a to po mně chcete. Já jsem zmínil reklamace například na investice, tam by měly být jasný doložitelné. Ale máte tady případně stížnost. Zmínil jsem domov důchodců jednání o takových investicích. Ale říká jsem z toho zápisy ze služebních cest. Ale máte tady v návrhu usnesení máte stížnosti občanů. Ne, je to tam, ale je to prostě, tak čtete celou větu, všichni, kdo tady jste, v případě stížností, podnětí žádostí a petic občanů a společenských organizací. Tady je napsáno předchozího, které uskutečnili v průběhu předchozího období na úrovni ministerstva, státních orgánů, krajského úřadu nebo ostatních obecních zastupitelstvech. A teď, které souvisejí s úkoly šárka případně stížností. Ano, takže já to beru, takže to je vztahující se k tomu, že které se vztahují k tomu jako stížnostem, ale když jste jednali třeba u ostatních orgánů, týkající se těch stížností, já to vztahuji k tomu. Tam je úplně všechno. Jaký podnět je tam? No, jako jednání všech orgánů další. Ne, na základě to není žádná zúžená definice. Tam je všechno vyjmenované, co všechno tam má být. Když se nechce, je to horší, když to nejde. To já nevím, kdo to dělá. Já se první prosím vás, to je návrh. Jestliže pan starosta navrhne, že na tohle by neměl, že by to bylo strašně složitý, to nemusíme schvalovat jako celý. Tak když řekne, že já dokonce, teď jsem o tom i mluvil,
třeba ty případy stížnosti, podněty, žádosti, tak to vypustme, ale nám jde o ty hlavní náplň. Já proti tomu nejsem, ať se vypustí. Ministerstva státního a ostatní obecní zastupitelstva tečka. Pan Kopecký, nebo ať se to zúží, to bez problémů. Já si myslím, že tady prostě nějaký usnesení by bylo o tom hlasovat, protože ta debata je prostě ale možná, že na to existuje nějaký školy, bych tam na to mohli jet, jak teda to dělat, zápisy a už to se může nezměnit, ale pane Kopecký. Já jsem chtěl jenom říct, že pokud je tady určeno, že starostovi se ukládá cosi, tak potom pan tajemník tady čte jako kontrolu plnění usnesení, takže tam nějaké ty zápisy jsou. To je jedna věc. A potom v listech jsou prostě. Jaký zápisy? Tam je prostě bod, co se stalo, ale ne nějaký prostě zápisy o tom, co se dělo, tak tady jsou, jsem říkal. Bod 1 tam a tam prostě, no. Krátce, stručně prostě, není to zápis. No a co teda chceš vědět? Ten řekl to, ten řekl ono? Nějaký prostě, jakoby to nejsou ty dva řádky z toho, co je to. Dál potom, abych určitě panu starostovi i ostatním členům prostě nechával jako určitou volnost prostě. Protože to jsou taky jako svéprávní lidi, to je jedna věc. A druhá věc, když mě něco zajímá, tak se prostě zeptám. A jak můžu vědět, na co se jednal, protože to budu chtít takový počet, co se všechno jednal za poslední 2 měsíce, co bylo zastupitelstvo, já nevím, o čem jednal, nebo o čem jednal rada. Já jsem své řekl, ty jsi řekl své, já jsem řekl své. Jo, já tě rozumím, to je bylo nejlepší, kdyby jsme to školy zdobit do toho kanceláře namontovali poslech a to. Měli si všude s kamerou a internet. Možná, že byste byli překvapení, co se tam očekává. Určitě na to existuje, já myslím, že pak na to existuje nějaký bezvaškolení, aby na to někdo měl jet. Víte, tady je jenom nějakých firmách, kdo z nás pracuje v firmách, abyste prostě měli z toho informace, jak tam probíhá prostě v nějakých mezinárodních firmách. Tak řekněte, prostě někde pracoval, děláte zápisy, neděláte zápisy. Zápisy děláme tak, nebo zápisy neděláme, člen vedení je pověřen nějakým jednáním a seznámí ostatní s výsledkem. No, s výsledkem jsme tady seznamovaní. Nebo ne? I jednání, Když mě pověříte jednání. Ne všech, těma, který mě pověříte. O tomhle je to usnesení. Jako všechny, tady jsou vybráněno věci na základě té kontrolní zprávy na začátku, jenom kde to vyplývá z nějakého předchozího usnesení rady nebo zastupitelstva. Když to tady tohleto rozšiřuje prostě na nějaký další jednání, třeba téma, jakoby, jak jsem se... Disko, aby jsme ho neměli na stole bez nějakého toho. Přednedávném příklad, prostě přednedávném jsem se tady někde dozvěděl, že probíhá něco ohledně přístavu, že si jednal prostě, že bylo nějaké jednání ohledně přístavu v Litově. Kdyby se to náhodou někde prostě tady v kuloárech nedozvěděl, tak vůbec nevím, že nějaké takové jednání probíhalo a vůbec nevím, že se na to mám zeptat. A vy všichni o tom víte, že probíhalo. Ale tak ne, vy o tom nevíte, taky, když to řeknu obráceně. Říká se to města. Já jsem taky nevěděl, že pan Sedláček 2 měsíce vyjednává s firmou EBM za město. Protože tak oni přišli. Ne, pan Sedláček se vyjednával za město, vy se mýlíte. No ale tak to tam bylo podaný s panem Gregorem, že tam mám z toho zápis, mám z toho záznam. Nemám. Taky bych si ho třeba chtěl přiložit. Nemám. Pan Gregor byl vycházán z jednání s firmou EBM UA. Ano, firma se objednala těmi několik panu Gregoru. Ale každou chvilku nám říkáte, že jste jednali někde s občany a že občany tak nám s tím taky můžete nosit zápisy. To se tam nemyslíte vás. To se může vztahovat úplně na každého, protože každý v tom městě za někoho jedná. Tak co to furt tady vymýšlíte? Nemáte silvestrovský zastupitelstvo. No právě, tak jak hlasovat, hlasujme. Ne, já jsem to dal na hlasoval, tady fakticky budeme do dvou chodit. Kdo je prosím pro tento návrh? Takhle, jak tam je. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, pan Eliška, pan Černovský, pan Gregor, pan Oslav, pan Sedláček, pan Eliška. Kdo je proti? Já proti se něco nevidím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kdo se zdržel? 1, děkuji. Za sebe teda řeknu, abyste za sebe řekli, že se teda aspoň v něčem, když vám to nebude, budu se snažit nějaký zákon dodávat. Protože myslím si, že v něčem máte možná pravdu, ale
Nelíbilo se mi to nařízení a pokusím se v tom vylepšit. Děkuji. Teď poprosím předkladatele, zase to, nevím, jestli je to pan Osvald, No, čili prosím vás, tady jeden z takových důkazů, i zastupitelé, kteří nejsou ničím pověřeni, a pokud jsme na nějakým jednání nebo semináři, tak z toho záznamu děláme, aniž musíme. Takže to jsem jenom chtěl navrhnout. Takže tohle je jeden z příkladů, kdy jsme se teda zúčastnili mezinárodního semináře, na kterým sourokovostí jsem se sešel právě s panem inženýrem architektem Šorkem a jednali jsme i kolem toho domova pro seniory v tom areálu případným. Takže my to předkládáme proto, protože tam opravdu zazněly jako závažné věci. Je škoda, že na takové semináře a jednání teda nechodí. Neříkám, že pan starosta, ale nějaký pověřený, opravdu pověřený představitel města, kde byste zjistili, že to tady v podstatě opravdu děláme celou dobu poměrně špatně. Já vím, že se to dělá teď špatně panu Fajmovi, když budu mluvit o strategickém plánování nějakých vizit a podobně, tak asi bohužel, ale on jako europoslanec v Bruselu by měl vědět a znát. Předpokládám, že se tam občas baví i s nějakým členem jejich zastupitelstva nebo magistrátu a že ví, jak to tam teda funguje. V zásadě teda ve vyspělých západních demokratických zemích u nás, tedy na západ, prostě toto funguje a prostě tam strategické plány rozvoje města jsou jedny z rozhodujících dokumentů, které se neustále teda upravují, rozpracovávají tak, aby to odpovídalo těm postupným případným změnám, které se ve městě dějí. A proto si myslíme, že na základě těch informací, že by bylo dobré konečně se k tomu strategickému plánu vrátit. Nemusíme ustavovat žádný výbor, ale v podstatě třeba nějakou pracovní skupinu, která by pracovala na rozpracování tohoto plánu teda dále. Kdyby to nemělo ustrnout, bez ohledu na to, že tady jsou někteří názorů, že se za kapitalismu neplánuje, což sice je úplný nesmysl, ale berme v úvahu, že někdo si to tak myslí. Takže proto je to náš návrh, že bychom měli to pokračovat a že by měl rada města, neukládáme konkrétní věc, ale rada města, že by měla připravit na únorové zasedání, když bude tady příští určitý postup, jak s tím stávajícím strategickým plánem pracovat. To je na úvod všechno. To samý komunikují. Jestli ještě někdo měl do diskuze tady nějaké doplnění, já vám k tomu jenom hned ne. Já jsem strategický plán nepodpořila, protože jsem si o něm myslela, že co vlastně teďka k tomu dospíváme, asi myslím si, že to současné situace, že to, co se tady je navrhováno, je bezpředmětné. Vážně se to myslím, celá nekývám na ale bylo tady, jsme tady o tom vedli takový diskuze, čemu to bude, jak to bude, no. Ale jestli nikdo už nic máte, je tady nějaká, Já bych se chtěl třeba nějakých případně mlčících lidí zeptat, jako co si plánujou s tím strategickým plánem, který se, respektive konkrétně to bylo utracený ty peníze za školení, na vzdělávání pracovníků městského úřadu, tak co s tím papírem, který z toho vzniknul, plánujeme a na naší takovou diskuzi dělat, který někde tady prostě leží, všechno máme, kdo zná to má uložený počítači a co s tím jako budeme dělat. Určitě, jestli já určitě, až bude prostor v rozpočtu nějaký šikovný, tak prostě se budeme nějak, neříkám řídit, ale určitě nějaké doporučení tam z toho jsou, ale je prostě proto, že se domnívám, že to je, nejsem proti plánování, samozřejmě plánování, no, ale tohle to mně přijde tak jako, vidíte, jak se ten rozpočet tvoří. Jak to je, každý je prostě strategický plán takovejhle, to mně nepřijde do štěstí. Jo, ještě se chci návrhu. Nemusí to samozřejmě být na vás, samozřejmě to je obecně do pléna, jak byl třeba ten strategický plán použit při přípravě tohohle rozpočtu, který teď byl nějakou většinou schválen. Rozvoj komunikací a
hřiště, takhle, hřiště byla priorita číslo 4, tuším, nebo 3 v rámci strategického plánu, což je největší investice příštího roku. Takže takhle. Já jsem právě chtěl říct, že za prvé dostávám názor, že strategický plán by měl být, že by se měl termín, že by měl být brán v úvahu, ale zrovna tak jsem chtěl říct, že řada i věcí, co se dělalo i v roce 2012, v roce 2013, prostě odpovídá těm myšlenkám toho plánu. Takže možná by nestálo bylo by prospěšné prostě tyhle dvě věci propojit. No, věci, které se udělaly, nebo které jsou předmětem rozpočtu, tak propojit se strategickým plánem. Jako co se dělá prostě. Já si myslím, že ty věci jsou co se teda dělá z toho, co se nedělá. Jako aby to bylo porovnání, si každý máme jako udělat nějakou tabulku, co tam je, co tam... Tak pokud si pamatuju, vyšlo z toho 15 priorit, nebo kolik těch hlavních prioritních bodů v tom zeleném. Jo, já si myslím, že některý z nich jsou prostě plní. Mně tam chybí to, nebo nevím, jako já nevím, jestli někdo pracuje teď momentálně na úřadě nebo jako v rámci rady na tom, nastavit, jako dělat nějaký harmonogram, nebo ne harmonogram, ale prostě mapu, roadmap jako k tomu, jak se dostaneme k těm dalším věcem. Jak se k tím reálně můžeme dostat. Těžko jakoby dostaneme, nebo těžko nikdo nepracuje. Těžko se k ním dostaneme. Tak ale protože jsme to, proč se to schvalovali? Já jsem byl proti, ale prostě proč jsme to schvalovali, ten strategický plán, všichni další. Protože pokud to máš jednu věc, kdyby jsme to neschválili, ten strategický plán, tak jsme dneska vraceli 4,5 milionu dotace. Každý máme jiný důvody, proč jaký ty věci děláme. Takže tohle... Ale za sebe třeba já řeknu, že mě těch jako 15 prvních priorit se jako, myslím si, že vyšly nějakým křížením, a že když se na to podíváš, tak jako některé ty priority plnění jsou. A mě třeba vadí, když pan Gregor řekne, že školní ještě nebylo prioritou strategického plánu, přičemž je to 3 nebo 4 na tomto a jako oháníme se strategickým plánem a někdy mi přijde, já se s ním neoháním, já jsem radši stýcha v tomhle, já jsem ho přečetl tenkrát, odhlasoval jsem ho, od té doby jsem se do něj podíval 1 nebo 2krát, takže nebudu říkat, že jsem na to odborník, ale třeba ta věc tam konkrétně je a mě vadí, když pak někdo řekne, že to prioritou města není, když jsme si to v tom stanovili. Jo, no jenom jakoby z toho, co jsem tady slyšel. Pro rok 2013, že to nemusí být prioritou. Ale ne, že to není prioritou. Takže to je trošku omyl. Z toho, co jsem tady slyšel jako ty odpovědi, tak to si interpretuju tak, jako takový hlasitý přiznání k tomu, že se ta věc dělala jenom kvůli dotaci a schválila jenom kvůli dotaci a prostě bez nějakého zamýšleného praktického využití. To je, myslím, důležitý jako poznatek, který si já z toho beru. A další věc, která je jako jasně to je tak, že prostě zabývá se tady někdo strategií města. Vy řeknete, máme volební programy, podle nich se řídíme. Ale na volební programy, tak odpověď určitě bude, tak tam už na volební období prostě bude zase další období, tak nemá cenu plánovat. Ale prostě ale to už je stará. Jak to, že to dělají jiný města? Máš Honzo, v tomhle naprostou pravdu, ale taky se podívej, co se s tím strategickým plánováním stane, když se ta koalice na radnici vymění. Dobře se na to podívej. Podívej se z toho perspektivy těch 2-3 období a uvidíš, že jsou určitý cíle, které sleduje každý zastupitelstvo. A myslím si, že ty cíle my máme tady vygenerovaný, akorát na ně nemůžeme došáhnout. A pro nás jsou to podle mě priority, dneska si trochu stanovit cíl, ten jeden, na kterým se snad shodneme všichni, aspoň doufáme, i když někdy mám pocit, že už to tak třeba ani není. Ale jako pak samozřejmě na těch ostatních věcech přijde jiná a řekne, hezky jste to naplánovali. Já ti řeknu jednu věc, jako ono je to sice takový pěkný, ale když si se stal jeden člověk americkým prezidentem, přinesli mu smlouvu, aby ji podepsal o ochraně něco na moři. A říká, proč bych to měl podepisat? No, pane prezidente, pracujeme na tom 3 roky. Říkám, ale já jsem sem přišel proto, aby se ty věci dělaly jinak, tak s tím bude. Prostě takhle, říkej si, co chceš, ale takhle to je. Každý do té politiky s jinýma prioritama, s jinýma věcma. A podívej se na to, když vytvoříš ty strategie, kolik z těch radnic je potom dodržuje, když se to změní. Jo, ale na tohle teda si ještě poslední repliku, jako v tom smyslu, že firmě tomu rozumím, když to říkám. Ne, ale i další věc, jako když teda vezmeme nějaký komunity, tak přece ten strategický plán, což se u nás samozřejmě nestalo z těch dotačních důvodů a z dalších podmínek,
by měl mít základ v nějakým širokým konsenzu mezi obyvateli. A ten široký konsenzus, no samozřejmě, že jako se dá docílit prostě nějakým výzkumem zahrnutím, nejenom výzkumem, ale zahrnutím a řeknete, že jste někdo řekne, že jste v nějaký dílčí pracovní skupině udělali nějaký velmi dílčí výzkum, ale prostě když dosáhnete nějaký široký podpory lidí pro nějaký projekty, tak jasně, že to nebude jako na houpačce sem a tam v rámci těch volebních období. Dám ti jednoduchý příklad, kdy si myslím, že to nefunguje. Ukážu ti tady náměstí, tady naše. Když se tady zeptáš vzorku lidí z Lysí nad Labem, tak polovina ti řekne, že je naprosto super, že se na něm parkuje a druhá polovina ti za to chodí nadávat. A teď mi řekni, jak v tomto případě budeš dosazovat širokého konsenzu. Nedosáhneš to. Ani kdyby si dosáhl 55 ku 45. Zkusili jste to někdy? Udělali, jako jeden věc je jednoduchá, dělali jsme anketu parkování na sídlišti. Zeptej se lidí, všichni nadávají na to, že se nedá kde parkovat. Když se udělal výzkum, tak ti řekli, že není problém v parkování. A do teďka nám chodí nadávat, že tam nezaspí. Když jsem navrhoval, třeba jako to zkusíte jako v prvním bodě, to znamená, když byla ta vysoká mez, tak jak to necháte profesionálně udělat někým, kdo s tím má zkušenosti. Nemyslím tím prostě nechat nějakou obchodní akademii nebo někoho nějakou takovou dílčí tady skupinu, hodit ankety do schránek nebo dotace na ulicích, ale prostě udělat nějaký plánovací setkání, jak si dá jinde. S lidmi, kteří s tím mají zkušenosti, myslím jako nějaký facilitátor, nějaký architekt a tak dále, tak můžeš vidět nějaké výsledky střed těch skupin, střed těch názorů a nejenom prostě nějaký názory ano, ne, které ti vzniknou anketou, ale to jsou prostě metody, které tady jsou odmítané a prostě tady je názor, co tady zaznělo už dřív, že prostě strategický plán jakoby nahradil demokracii nebo prostě volby, že by prostě se všichni řídili podle strategického plánu. Tohle tady zaznívalo a je mi jasný prostě ten odpor, že tady je a bude to dál pokračovat. Můžeme mít pořád ještě vlastní názor každý? Můžeme, nebo už ne? No, možná bych to podřídil strategickému plánu, pane Zajímavé. To mě právě děsí, že? Abych to podřídil. Já si myslím, že strategický plán je oficiální dokument města, že tedy ke konci roku by měla existovat podle mého nějaká zpráva o plnění nějakých těch věcí z toho strategického plánu. Přičem si myslím, že ještě to opakuju, že řada věcí tam byla plněná, čili se jedná jenom o to provázat. Myslím si, že to chvíli. To by to jenom slovně. Čímž bych dal teda radě města, prostě ukládá radě města vytvořit po skončení roku vyhodnocení strategického plánu. Ale to je důležitější než vyhodnocení, je to, co se bude dělat v budoucnu. Jakhle je to plán, Dobře, ale tak rok 2013 je další postup, tak zase s ohledem na rok 2013 by tam mělo být v roce 2013 jak chystá toto. Ano, přece. no tak to... Můžu? Já bych to jenom mám říct, plánovat. Třeba už v lednu nebo únoru, jak budeme platit ty faktury a bude 21%, už se navýší faktura a už budeme muset ten rozpočet změnit, lebo nastane, i řekneme ze 4 milionů, teď zvládneme 1% navíc a už budeme měnit, jak můžeme nějak dopředu něco tvořit, když ten rozpočet města za chvíli budeme měnit, nebo se může měnit za chvíli něco jiného, takže já nevím, jak by se měl plánovat. Něco je něco jiného plánování ve firmě, kde mají stanovené priority, ale něco jiného plánovat v městě, kde každou chvíli tamhle se rozbije topení nebo něco a bude stát 300 000 a rozumíte, to je jako dost... A já neumím dopředu něco říct. Máme tady vedoucí odboru finančního, jo, a můžu vám říct, že bude to tak, když bude to DPH 21%. A kolik ještě máme zaplatit, jo, milionů, ty faktur, které jsou předány na 2 roky, a bude tam změna, že jo, rozpočtu. Tak já necháme, hele, tam máte takový diskuze mezi sebou, tak jak to je, kdo se hlásí do diskuze? Já repliku hlásím se a chci říct repliku na pana Horváta, uznávám, já to taky samozřejmě umělece nevím, ale tak
doporučuji zeptat se v těch městech, kde nějaký takový dokumenty jako strategický plán už existují, jak oni je používají. A myslím třeba, slyšel jsem, že je nebo vzniká přinejmenším v Čelakovicích, tak má další bod Český Brod. A tam jsou prostě Český Brod, jestli se politický poměry nezměnily, tam je starosta za ODS. V Čelakovicích nevím, tam nejsem vědomý, ale myslím si, že tam je taky v koalici, nejméně ODS. Tak prostě, ať se tam zeptá Rada nebo kdokoliv další, kdo to má zájem. Vy máte zájem, tak vyběžte tam. Jasně, já prostě počítám, že byste tam vzala někdo ze městnostů úřadu nebo Rada, nebo nějaký uvolněný členové. Pardon, pane Orval. Děkuji za ten názor i ku podivu, jak jsem si tady poslouchal pana Gregora, jak to ta ODS všude špatně dělá, i starosta v Čelákovicích dělá. No a jakože mají strategický plán, nějakýho evidentně využívají. Říkal se, teď jsem tě poslouchal, že to tvoří. No nebo netvoří, nebo využívají, to se nedá, jo? No ale Milovici tam tam... Já bych nechal hlasovat. A potom usnesení, co je tady teda, jo? No ne, poslední 5 návrh dal tady pan Ingerir Firman, takže o tom Neživárné. Ne, poslední je pozměněn na chvilku, jak jsi to měl. Zastupitelstvo města ukládá radě města vyhodnotit plnění a výhled strategického plánu. Já bych doplnil bych to ještě o ten komunitní plán, protože oba dva plány schvaloval zastupitelstvo. Výhled a... Když tak komunitní řekněte vy, tam se přiznávám, že nejsem příliš silný jako v Kramflecích, já navrhuji zatím jenom ten strategický. Tak a doporučuji, Tak jako buď je tady ještě návrh vůči tomu, doplní o komunitní plán. tak pak já chci hlasovat o každý věci zvlášť. Tak kdo je pro komunitní, aby jsme dávali zprávu. 1, 2, 3, 4. Obráče nevidím, já nevím, jestli a pana Oslava taky nevím, jestli hlasuje, nebo já prosím, kdybyste ty, pro mě je to fakt těžký, protože já vás nevidím. 1, 2, kdo je pro? 1, 2, 3. Petře, ty hlasuješ pro nebo jak? Pro. Já totiž nevím, já to nemyslím zdále, mi to dělá fakt problém. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jo? Pan Osvald, pan Gregor, pan Černovský, pan Eliška, pan Kořista a pan Sedláček. Kdo je proti? Tady to máte, protože já nevím, co to komunitní tam. Asi 1, 2, 3, 4, kdo se zdržel. 1, 2, 3, děkuji jako proti. Nebyl schválen. Tomu strategickému plánu je to ten mělků pozměňovák. 1, 2, šil se na sebe, víš. Pan Osvald hlasuje, jak já to nevidím, opravdu nevím, jestli je pro. Mám skeptický dotaz, jestli bude ještě hlasovat o tom původním návrhu. No pokud projde tenhle, tak ne. No ne, protože je pozměňovací návrh, to tak je. Pokud přece je dán pozměňovací návrh a schválí se, tak tím je schválen k tomu bodu. Tak to je přece něco úplně jiného, tady tohleto. Dobře, tak budeme hlasovat i o tom, když si to tak přejete, tak jde pro tohleto. Teď je to... strategická plána. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pan Sedláček, pan Kořist. Pánové, ale já to chápu, ale prosím, usnadněte mi to. Není to pro mě jednoduché. 1, 2, 3, počty jsme měli, že jo, na pro. Pan Sedláček, pan Kořista, pan Osval, pan Gregor, pan Ježka, pan Černovský. Kdo je proti? 2, kdo se zdržel? 3, děkuji a prosím. Takže bylo schváleno. Ano. Teď je tady to, co tady je navržený v tom, kdo je pro. To, co je navržený v původním. No, 1, 2. Kdo je pro? Pan Sedláček, pan Kořista, kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5. Kdo se zdržel hlasování? 1, 2, 3, 4, 5. Pardon, můžu ještě jenom ty ruce. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pan Osvald, pan Gregor, pan Eliška, pan Černovský. Děkuji. Vychází nám to, nebo nevychází? No, 27, 8, 14. Dobrý? No. Děkuji. Nechci to rádi. Tak. Bod číslo 5. Říkám to dobře? Ano. Návrh na umístění telekomunikačního zařízení. Tak, vyhlašuju toho bodu diskuzi.
Pane Liška. Abych měl určitě, jakož je to T-Mobile, teda zástupci firmy tady nejsou. Musím mě omlouvali se mi z toho jednání, protože jsem prostě nemohl. No to je jedno, tak podle mě, abych ještě se snažil s nima jednat určitě o vyšší ceně, nebo takhle. Podmínil bych to opravou, že ten komín opravej. Pak to je určitě, co bych udělal, já ještě budu pokračovat. Potom tam ve smlouvě ve článku 4 je napsáno automatické prodloužení, že ta smlouva je na 10 let a po 10 letech, když asi do 9 měsíců nikdo nepodá protest nebo se tak automaticky prodlužuje, tak to určitě bych na to nepřistoupil teda, protože to je to jako, připadá nelogický. A pak bych ještě teda zvážil buď víc peněz za nájem. Za prvý bych se zeptal, kolik třeba platí v jiných městech. Ještě máme zjištění, víme, že se platí 100 000 za vysílače, že budeme chtít tuhle cenu. Super, tak to bych určitě. A nebo teda, jo, tak pokud se bude platit, pokud na to přistoupí, tak potom bych chtěl, aby, bude můj návrh, aby ty peníze šly té škole, na kterým to je umístěný. Jenomže to právě tak není, protože to je to ono. Bylo by to super, ale kdyby to bylo škole, tak to nemáme na zastupitelstvu. Protože pavilon obhospodařuje město. Ten nemá škola ve správě. To znamená, kdyby to bylo paní ředitelky, tak se potom tady nebavíme, ona by určitě přišla, protože by se jako přišla se zeptat, jestli nám to nebude vadit, ale ten objekt má ve správě město Vysáno. Možná, je tam škola, že jo, tak jako prakticky. To bych to prostě dával do údržby toho baráku, určitě bych to prostě striktně posílal tam, a nejenom do rozpočtu. A nebo bych teda se snažil řešit, ale to asi je nereálný, vyjednat nějaký jako slevy nebo služby pro úřad, že mám nějaký tým, ale to myslím, že bude jednodušší, pokud se dojednáte 100 000 a bude to prostě škola. Ale určitě teda, jakoby, bych to podmínil tou opravou, vyhodil bych to automatické prodloužení a jednou té ceně navýšit. Já si myslím, že co se týká té smlouvy, jako určitě jako smlouvu jsme sem předložili taková, jaká přišla. Tak, my jsme ji nepracovali. Nevím, jestli se nám podaří, jako dohromady dostat opravu, protože oprava je počítaná asi na 500 000, toho pomínu to máme rozpočtovaný, ještě když se opravovala škola a 100 000 navíc, to myslím, jakože nevím, jestli bude reál, ptal jsem se v písatky, skutečně prostě platí asi 90 000 jednoho vysílače za tu školu. A tak oni asi teď je to úplně nepálí, ne? Pokud pověříme na to, aby to ještě s nimi vyjednala. Tak samozřejmě, že zeptat se na to můžeme, jenom říkám, že si myslím, že z praktického hlediska je ten výsledek 100 000, jo, asi. To je můj názor, ale samozřejmě jako tak. A teď pardon, nevím, jak jste se hlásit. To je přesně o tom, jak mám začít dělat záznam. Pan Minařík, pan Greg a pan Fejmon, jo? No, já jenom takovou malou poznámku jenom pro ilustraci těch peněz. My máme na škole vysílač od Vodafonu a ty nám platí 90 000. Takže těch 100 000 je reálně. Děkuji. Jinak kromě toho, co už bylo řečeno, s těm pivovara náhodou jsem chtěl dát, tak mám ještě jako třetí, jak je tam doloženo nějak hygienou nebo někým, jo, jestli to, když je to u školy, aby to tam nevadilo třeba dát. Dětem, jestli máme takové. Takhle, vysvětlím to, protože já se přiznám, že když k nám ta firma přišla, tak nám to přišlo jako celku normální. Oni nám začali říkat všechny tyhle ty věci, které tím jsou. To znamená, oni mají všechno schválené, jak krajskou hygienickou stanicí, bude i o tom článek 2, který poslal, abyste to tam viděli. A je to všechno schválené, takže hygienicky je to v normě a samozřejmě je to v normě i co se týká Českého telekomunikačního úřadu, to znamená vysílání na těch frekvencích, které jsou přidělení a nerušejí frekvenci jiných. Mají to tam doložený, máme přímo je prostě v té hygienické stanice, že je to v pořádku. Že je to tam možný v místě. Pan Fejmon. No, já jsem toho názoru, že by se jim to schvalovat nemělo a že by se měla vypsat soutěž a oslovit přímo všechny operátory, za jakých podmínek mají o to zájem. Já myslím, že to je nejférovější,
10letá smlouva na 50 000 je poměrně špatný a je to de facto, je to nájem obecního majetku, takže to má prostě vyset na vývězce a já bych udělal vyloženě oslovení přímý na všechny operátory a že tohle nabízíme a kdo dá víc, tak tomu bych to dal, prostě, to je můj názor. A nebo můžou být několik operátorů na jednom komíně, ne? Mohou to být prostě 2 třeba operátory, abyste nám to neskromážili. Ale byste nedali takovou jako výlučnou doložku, že prostě může být jenom jeden. Takhle, já si myslím, že oni se dneska nic združují, protože oni jim to nedou, ale jako já s tímhle návrhem problém nemám. Já jenom chci říct, že zveřejnění to bylo ten záměr, jo? To je jenom, že jsme dostali tomu zákonu, že... Já vím, ale aby reálně oni soutěžili, tak se jim to musí napsat. Pokud chcete přímou soutěž, já s tím problém nemám, protože tady v tom nás čas nějak nehoní, jak chcete. Tam se dá. Víte, já bych měl vědět, ta první věc se týká inflace. Měla by tam být nějaká inflační doložka, protože před x lety 50 000 byl nějaký peníz. A dneska za 50 000 z toho moc není. No. Před x lety byl 30 rohlík, dneska jsem si kupoval tady naproti Lousku a stála 6,80, čili 7 korun. Takže ta inflace tady je a ta cena, která se dneska dohodne, by měla být upravená podle inflace, podle vyhlášení statistického úřadu. Tak to je ta druhá věc. Pak smlouva na 10 let se mi zdá být dost dlouhá a trošičku mě to děsí, protože mi to připomíná některé nevypověditelné smlouvy, které už tady na úřadě byly, jako třeba s Redmanem Michalou. Čili byl bych rád, kdyby tomu rada a vedení města věnovalo větší pozornost v těchto těch 2 oblastech. Tak chci říct. Já se vám dneska omlouvám, že jsem trošičku mimo, ale nám dneska ráno přestal chodit pes, já jsem s ním byl celý na operaci a teď to pořád ještě do toho řeším, omlouvám se vám trošičku, se nebál, proto si na chvilku Barcelonu. Mě ještě v té souvislosti napadlo, že takových vysílačů určitě tady ve městě na budovách je X, nemám o tom přehled. Takže jestli třeba neprověří ty smlouvy, pokud by třeba některá už měla končit a byl by zájem ze strany toho operátora o prodloužení, tak to prověřit a po případě s nima dojednat, samozřejmě to bude v zájmu města nový smlouvy a samozřejmě zahrnout do toho i ty navýšení těch částek, protože určitě to jsou smlouvy, které byly uzavřeny před lety na nějakou částku, časy se změnily, tak jim třeba napálit třeba vyšší ten pronájem. Já nevím, byl jsem teď mimo, možná, že už to tady zaznělo, ale já bych se přidal tady k těm návrhům nebo požadavkům a domnívám se, že pokud bychom šli na 10 let pronájmu, neříkám, aby jsme natočili, ale pokud bychom šli a ty kabely se budou zapracovávat do omítky, tak se to celý rozseká a za těch 10 let ten komín toho budou tosky, takže tam určitě bychom měli chtít, aby tu omítku udělal, aby ji rekonstruoval. Ne, já nevím jak kabely, já jako jenom vím, že ta lávka je jako připasovaná k tomu, že je zapásaná, že nevrtají. Protože náš první dotaz je, protože ten komín je funkční, jestli nezasáhnou do toho komínového tělesa, ale je fakt, že jak tam vedou kabely, to nevím, a pan Oswald má pravdu, že někde po cestě asi chytit musí, že jo. Protože je to přeci jenom nějakých 20 metrů, jo. Já se ještě zeptám, jestli to bude dobře. Pan Houštecký. To bouzíte. Já jsem chtěl jenom říct, že by se do té smlouvy mělo dát, že budou dělat běžnou údržbu tak, aby komín se nerozsypal za 3 roky a nechtěli po nás, aby jsme tam udělali rekonstrukci komína. To by se tam mělo zakomponovat, aby oni odpovídali za ten stav toho komína. Máte představu, že prostě ty operátoři, co jsou jinde, že budou všichni pak na tom jednom místě?
Kdo to bude chtít, tak se přihlásí. Takže třeba odejde ze školy, když je dneska ve škole, takže tam tak odejdou. Budu stejně dopadne výsledky podle mě, takže jako se přiznám se času nemá zájem. Jeden tam dostane nějaký příští No tak k tomu jenom to budou ti hodit vidle největší peníze. Já si myslím, že v této chvíli tady jsme poznámky slyšeli, zastupitelstvo neschvaluje, doporučuje radě, nebo ukládá radě vyhlásit prostě soutěž a oslovit všechny operátory. Máme usnesení, pojďme hlasovat. Ne, já bych ještě k tomu řekl, že ukládá soutěž. Já bych to vypsal, vyvěsil, kdo se přihlásil. To už jsme měli, ale jako... Ale že to oni jako nesledují tam. Ne, ale já neříkám, my se klidně jako napíšeme dopis, že tam ta soutěž je, to je doručen, to je bez problémů. Pokud máte tenhle pocit, a teď, jestli ještě byste tam chtěli tomu, a teď jako když se to bude vypisovat, tak jestli tam má být ta podmínka, to jsou 3, já o těch mít mluvíc nevím. No, ještě se neřeklo, ty jste neoslovili, ale taky nevím, o někom jiném, nebo koho máte ještě představu oslovit? Nějaký klasický, tradiční 3? Nebo... Ano, Český radio, Český radio, třeba do televize. No to jo, do toho záměru. Ale jestli nejsme... Právě, já. Tak uvidíme, co z toho bude. Radě města vyhlásit záměr, nebo to zpromovat. Oslovit, ne? Ne, Oslovit Už jsme to vyvěšili. No, tak je to vyvěšení, vlastně splnili všechny podmínky k tomu, když soutěži. A když se přihlásili jenom oni, no tak vypadají klubu jenom oni. A když by nechtěli dát 100 000, tak jim to odpočne. No jistě, protože musí dát peníze na to přihlášení. Peněz mají dost. nebo je To se udělá to formou veřejné soutěže, tak to bylo de facto myšleno. Tak jsme to udělali už, no? Teď jde o to, že teď ještě oslovit adresně. Bylo to jenom prostě vyvěšené Já to ne, já zase jako aby to usnesení nevypadalo tak, že rada jsem předložila něco ke schválení, než to bylo vyvěšený. To bych zase byl nerad. Říká se nehlásit soutěž. Vyvěšený byl záměr pro nájem. To je to samé. Ježišmarja, já mám pocit, že to komplikuje. Prosím vás, je to jednoduché. Ukládá Radě města znovu vyvěsit záměr na pronájem toho, co je tam napsaný a adresně oslovit všechny mobilní operátory. Abych teda k tomu ještě chtěl říct, že ty operátoři, jako jestli víte realitu, tak jsou víceméně jako jsou domluvený, to znamená, to je to samé, co tady říkal Michal s tou elektrikou, že řekne, hele, vy to uděláte tady, pokud nám to pronajmete, my to uděláme tamhle, a vy do té smlouvy jako klidně šel, už můžeme získávat peníze dřív, tak jako proč ne? Ale to těch podmínek. Jenom přihlásí, jenom tyhle zase. No, Vodafone se tady má, jenom se nechce domluvený nikdo do toho. Tam chýba, Třeba ne. My jsme jim řekli, když byli na radě, nějaké naše podmínky, že měli se dneska přijít, oni se teda omluvili, no ale tam je prostor nějaký... Ne, ale jako principiálně nám teda šlo spíš o jinou věc, já jsem přiznám, tyhle věci klidně uděláme, ale nemáte s tím nikdy jako problém, protože nám šlo spíš o to, že jsme nevěděli, jako, jak se na to, protože to bude 6 metrů nad tím, že to má něco vyzařovat, to jsme snad spokojeni s tím, jako principiálně s tím pronájmem problém není, jestli jsem to pochopil. Tak jestli chcete znovu to, tak řekněme, jak to říká, ukládá Rada města to vypsat, adresně oslovit všechny 3, mě je to jedno, protáhne se nám to o chvíli, jako, tak to rozhodneme v lednu rada, s tím, že prostě jediný, co nevím, že má Barca trochu pravdu, že když tam dáme opravdu komína za 500 000, tak jestli se nám vůbec někdo přihlásí. To nevím. No, když jsme se taky bavili už No, na radě. i o tom komínu, no. O komínu, o plotu, tam v té části, o různých věcech, že jo, co, ale to prostě už jako se ošívali, no tak možná ta částka 100 000, aby na ní by ještě šli, no ale tak... Jak to máme tohleto? To je jediný bod, který chci. Chcete to tam s tím komínem? Který to zase musel předjednat ještě než. Vy si to domluvte v radě, jaký podmínky vypíšete, oslovte je, až přijde výsledek, tak nám to předložte a rozhodte si. A přesně oslovit. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se někdo hlasovat?
Tak. 6. Návrh uzavření, už jsme schvalovali tenkrát tu smlouvu o smlouvě budoucí, pan Peša od toho osloubil, teď bychom měli schvalovat i nákupní smlouvu. Máte k tomu někdo dotaz? Viděl jsem to, chápal jsem to správně, že to je uprostřed, jakoby někde tak v oblasti uprostřed, jak je ta branka. Když se tam teďka podíval, už je tam nově postavená garáž, je to v té řadě těch garáží, oni na tom pozemku postavili tu garáž, my jsme jim tomu dali smlouvení s tím, že když to, aby jsme se vyhnuli tomu, kdyby to tam nešlo, tak to byla smlouva smlouvy budoucí a teď to máme potvrdit. Tím, že ten pán písemně od toho odstoupil, že to je. Jo, ale někde tak, jako když si kouknu na tu řadu těch garáží kolem toho stadionu, tak někde uprostřed, jak byl, nebo je pořád ten vchod. Ne, jak byla taková ta průchozí branka. No. Ten hlavní vchod, ne ten velký. Jo. Taková ta malá, jak s tím pak prošel do... Jo. Práva bod. Jsou to 4 garáže. Tak kdo je pro tento návrh? Je někdo proti? Zdržel se někdo hlasování? Tam bylo něco ještě o vyjádření Slovanu, jakoby to je zajištěný. Přesně, to už v těch podmínkách, oni s tím souhlasili, naopak panu Jizovi se to místo, kde se mu jako zablocuje, že se to tam spíš nedostal. Tak. Kdo? Souhlasení uzavření dodatku číslo 6 ke smlouvu o dílu na výstavbu kanalizace. K tomuhle bodu diskuze. Tam se vláče. Já bych měl několik dotazů, protože ta důvodová zpráva, kterou mám předloženou, v některých bodech není příliš jasná. Jedná se tam o tom, že při realizaci byla v místě trasy objevená šachta na vodovodním řádu. Šachta nebyla zakreslená, dopad do sportu provozovatele. A já se domnívám, že ten provozovatel přece musí vědět, kde má jaký zařízení, který obsluhuje a který spravuje. A jestliže někde někam vede voda, tak by měl vědět, kde tu vodu asi může zaupřít. Co pak o to? Ale pak je tam další. I při výkopových pracech bylo zjištěno, že stávající vodovod je veden v trase projektované stoky, tak to je asi zase chyba projektanta. Trasa vodovodu nebyla v pasportu provozovatele zakreslená ve skutečnosti. Asi za to někdo odpovídal, že ta trasa vodovodu měla být zakreslena podle stávající skutečnosti, protože ten vodovod musel být kolaudovaný. Někdy v roce 60 nebo 70